Za tohle video mě asi Lír zabije. Nevím, jak mě to napadlo, ale pokud někdo s někým bydlel, jako vždycky strašně zajímalo, co ten člověk vlastně dělá, když je sám, tak jsem si prostě řekl, že na to přijdu. No a všechny záběry mám tady. Já vím, že to někomu může přijít, že je to už moc, ale... Čus, můžeš do pokoje? Jo, hned přijdu. Já ti potřebuji něco strašně ukázat. Pokoli celou místnost, teď ti napadá, že jedno GoPročko půjde tamhle na... Můžu to video vydat? Můžeš, ale čokoládu. Ty vole. Takže je to všechno v pohodě. Ty mi potvrdil, že toho video můžu vydat, tím pádem nám nezbývá nic jiného, než se do toho pustit. Dvě věci, co musíme udělat. Nainstalovat kamery, zapnout TeamViewer, aby jsme se rovnou dostali i k počítači. To, jak dostanu zpátky kamery, to bude problém mýho budoucího já. Pokud si něčeho všimne, tak logicky akce končí. Každopádně Diary většinou přesné jako hodinky, tím pádem předpokládám, že do půl hodinky bude za špuntem na procházku a tím naše akce začne. Tak jo, jdeme na to. Dyr právě odešel. Mám asi 10 minut na to, a tam ty kamery a zapnou TeamViewer. Tak jo, GoPro. Nebudem to komentovat. Dobrý. Boty tady nikde nemá. Dyre? Dobrý. Tak jo, prosím neřešte ten bordel v tom pokoji, práce šlechtí a já třeba neumím žehlit. Mimochodem já mám taky bordel v pokoji, tak neřešte prostě bordel, ale využijte si to video. Přemýšlím, kam ty GoPročka vlastně dát. Aby jsme obklopili celou místnost, tak mě napadá, že jedno GoPročko půjde tamhle nahoře, druhý někde tady mezi těma figurkama, tam by nemělo být vůbec vidět, ale trošku se bojím tohodla. No tak jo. To bude na hovno. OK, jednu kameru máme. Kamera je tam nainstalovaná. A teď mezi ty figurky. Natáčí, takže dobrý. A teď tohle bude jednodušší. OK, tohle by teoreticky mohlo stačit. Tyhle ty kamery moc nemám strach. Větší mám spíš stáhnout. Nebojte se, to světlo za hodinu zhasne. Já se podívám z okna, jestli už náhodou nejde. Stejně uvidím úplný hovno. No to je jedno, OK. Tak jo, kompu. Potřebuju TeamViewer. Má ho, nice. Okay, nemusím nic stahovat. Tak jo, tyhle údaje si rychle vyfotím. Ještě potřebuju webku, která bude natáčet tenhle ten prostor, kde teď sedím. Kdyby náhodou, OK, jedeme. Já se budu ještě k sobě dát ty TeamViewer údaje, abych byl na jeho počítači. Tvá nemám stažený TeamViewer. Dělej. Píšu jeho údaje, připojit, heslo. Voila. Jsem u něj. Ještě rychle zamaskujem stopy. Jakože tady nikdo nebyl. Tohle dáme pryč. Naštěstí ty kamery nesvítí, takže dobře. A jdeme pryč. Snad jsem tady nic nenechal. Doufám, že ne. Ještě pro krásný záběr. Teď se všechno pokutí. A teď se jen modlit, že si toho nevšimne. No a než se nám záběry budou natáčet, tak s tím počítačem můžeme dělat, co jen chceme. Je v pokoji. Jo, vyšlo mi to timingově fakt dobře. Já bohužel nemám tu možnost na ty GoPročka koukat online, takže musíme nechat, než se natočej a využít první možnosti, kdy Dazer odejde z bytu. Třeba na minutu, to je jedno. Potřebuju jenom ty GoPročka vzít. Vy teď uvidíte tu část videa, kde už ty GoPročka budu mít a budeme se je prohlížet. A já jdu teďka natáčet, jak se hekuju do počítače, protože teď je na to nejlepší čas. Vítejte v budoucnosti. GoPročka už mám, máme sestříhaný a připravený, abych vám ukázal ten cringe. Měl jsem menší problém se záběrama, který budu muset znovu dotočit, protože jsme natočili špatně. Na všechno zatím naprosto klape. No a pojďme se všichni společně podívat na ten cringe. Tyhle ty části jsem tě nastavoval jenom kamery, všechno proběhlo úplně hladce a to jste sami viděli, plus TeamViewer samozřejmě. Tady přichází Dazer, po asi 5 minutách cca se špuntem zvenku. Nepodíval se do žádný kamery, nic nenašel naštěstí. Hned začal samomluvit, hned prostě, to je skvělý. Dáme salámy. Tak máš granule, máš smlouvu. To mi tě nemůže čokoládu. Ale dobrá. Zatím mě strašně fascinuje, že Dazer se chová naprosto přirozeně, jako když bych tam byl já. A druhou. Nepa? Druhou. Posláme. Když chci sněst ty granule a potom dá. Co se tady za chuchvalec? Co vás tu ty vole? Tady nějaký brouk? Počkej, kdo záchod. Je však teď furt na ně furt kouká. No kdo je paša? No kdo je paší? Kdo je paší? Chro, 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 no. Ty malý chrochňa. Jo, zkoušnu se. Dej mi balon. A dej mi ho. A puzo. Ne. Puzo.
Ale ty ho nechal pod stolem. Ne, ale pomohu ti na se grát. OK, tohle je čas, kdy jsem přecházel už já. Čau. Víš, že umřela Helena Vondráčková? Tak. Ježi Kriste, to pss. Velká sos, že? Jo, trochu, jo. Tak, dones balon, dělej. Hop, jdi pro něj. Jaký balonek? No tam, jsi tady s tím hrál. No, udělal tohle a odešel. Tohle je nejvíc NPC konverzace. Tohle je nejvíc NPC konverzace. Dones balonek. Bude, pojď ke strejdovi. Pojď nám si zatancovat, pojď. Ne! Plešel ti tady. Fakt? Plešo! Budeš jako mistr propr. Koukám na seriál a teďka jdu, že je to prádlo. Byl jsem tam hlavně, abych zkontroloval kamery, jestli všechno v pohodě. Ne, mě pak bolej zuby. No, kdyby si se pořádně čistil, tak tě nebolej. Ok, no, teda se koukám do kamery. Já nemáš zdraví, protože když máš citlivou... Ničeho se nevšim, to je boží. ...to znamená, že si je moc nečistíš. Nebo že jsi v mládí zanedbal. Jednou stalo ty vole, že jsem byl na tom, že mléčný zub mi schnil. To je nejvíc NPC konverzace. To je totální NPC konverzace. To je strašná NPC konverzace. No a byl jsem u zubařky a já jsem tak protestoval, že to nechci vyvrtat, že jsem se jako toho bál. Tak vzala pinzetu a normálně mi vytahovala takový ty červíky. Normálně červíky ze zubů mi vytahovala. Tak asi, když ti toto takto jsou červené, dobrý. Když ti schnil. Tak jo. Co jsi pomohli venku? Jo. Co dobrý? Ten špurt furt kouká někam. Jak kdyby měl pocit, že tam fakt se něco děje. No co koukáš furt? No co čučíš furt? Tohle, bro, what the fuck? No pášík. No pášík. No. Tohle dělali v Simpsonových doslova. Jo, no já no, asi šlechtím, vej. Jdeš pro balóny. Promiň, že jsem tě vyrušil, můžeš jít pro balonek. No to je čokoláda, to nemůžu. Kde je ten uvolnáš? No to teda. Tohle bych taky mohl vydělávat. Jo, tak už jsem to mohl. Furt mluvil do seriálu, pořád. Nikdy nezober, druhý. Pálí. To je nejoblížší část tohle. Nazar. Že je to vůbec? Jau, ty vole. Miluju to, ty to je nejvíc tohle. Musíš vyjít. Nedostaneš vyjít. No nedostaneš vyjít. To může jenom tcháníček. Že ty bys to spolu to víš? Zařadávají se vytrenky. To není dobrý. A teď. Teď přijde ten nejlepší. Oh! Tady třeba 30 sekund v kuse koukal do zrcadla. A... Třeba ho vůbec nepobral. Vypad. No hodně. A druhou. Teď mu políbí tu packu, že jo? Vypad o ne, prosím ne. Prosím. On to udělá. Dovu tak kysel dip, no hodně. Teď to udělá. Můžeme si je. O můj bože. Pauzu kluci dáme, pojď. Doslova, vyžehlel jedno triko a jde si dát pauzu. Dejzre! To je strašný NPC. To není možný. To je Mikuk. Vyloučili ho ze školy jen proto, že bránil ťu. Proč teď jeden na kole auto v nové? Jako já jsem to dělal jako dítě, NGL? Hoši to už. To já taky. Stop, salám všetky s opojkou a tady máme chlebíčky s hermelínem a s pánkem. Třeba v životě se nevěděl, že Dejzer kouká na špole kadel. Sorry, špuntem. What the fuck? Děláme s tebe babičku. Kamu kudák pes! Ne, ti to úplně sluší takhle. Chceš fejš, umídá. Výbor hodí, no jo. Ty vole. Nejvíc! Dej pacínku. A dej pacínku. Tady jsem mrkal 30 sekund v kuse, co nepobral jak prostě. A tady je ta část, kdy mu zavolal už kurýr. No. Tak jo, běžím jen, tak zatím budu venku. Takže už mohl vylít z pokoje. Tyhle dveře už jsem slyšel. Čekal jsem, až se zavřou.
počkal jsem na schodový dveře, mohl jsem si konečně vzít už ty GoPročka a mohli jsme tuhle tu akci už pomaličku ukončovat naštěstí. Tak jedna, natáčí to? Jo, ok. Druhá, tak dobrý. Nic jsem tady nechal, všechno dobrý. Jo, super. Ještě koupi, super. Nice, OK. Kamery tam byly asi 3/4 hodiny. A jestli si myslíte, že těch záberů je málo, tak ano je. Není to tak, že by Dazer celých 40 minut mluvil sám se sebou naštěstí, ale většinou koukal na seriál, dál si na mobilu, nebo si povídal se Špuntem. Všechny ty záběry, co si povídal se Špuntem, jste věděli. Nebo takový ty nejvíc, co mi přišlo cringe nebo zajímavý. Co jsme se dozvěděli? Dazer trpí samomluvou. Já jsem do dneška myslel, že jsem jediný na světě. Kouká Špuntovi do břicha, kouká na šopaholik Adel, že vyželí jedno tričko a unaví se. To jako sranda, až to uvidí. Já už jsem na TeamViewru, já jsem teďka docela dost špatný zjištění, protože jsem zjistil, že teďka, když jsem nadával všechny ty kamery, tak se mi záznamy natočily úplně na hovno, ale budu to řešit potom, protože akce pokračuje. Nevím, co teď dělá Dejr. Rozhodně není na počítači, protože to vidím na té webce. No tak jo, Dejre, je to mega zasekan. Ty krásu, ten má těch ikon na tom počítači. Co je tohle to třeba? Jezu, to jsme my. Co chci ze začátku? Určitě mu změníme náhledový obrázek. Co mu tam dáme? Kid wallpaper. To nic zajímavého není. Mickey Mouse wallpaper. Mickeyho klubík mu tam hodíme. Nastavit jako pozadí plochy. Tram tarada. Ježiš, to vypadá strašně. Dělám mu tady nějaký vzkaz. Ty byl vita. Já neumím kreslit malování. Smiley face. A hodím mu to podstracenýho Dazera 3. Já bych ji určitě nemohl mít takhle zaprasenou plochu, to vůbec. Co crapy? What the fuck, Dazere? Proč máš tohle v počítači? Proč máš tohle v počítači? I ty seš, kámo, s čím to bydli? Jaký video? Ale vidět, že Dazer hodně maká. Tak se jdem podívat na facebook. Biril! Teď to nebudu asi dělat, to je blbost. Dazer by chtěl Stranger Things figurku Eddieho, jo? Proč má stránku Matema? Co mu napíšem do statusu? Mám rád kluky, ale někdy i holky. Zálezí podle náladí. Naledy. Ne náladí. Nalady. Přidat. Škávo. Já vím, že tohle je strašně dětinský a dělali jsme tohle na základce, ale tohle je můj vrchol humoru. Nebudu koukat na Facebooku, je ještě přihlášený, na Twitteru určitě, ne? Haha, tak co se dneska děje, Dazer? Volil bych i Babiše. Ne, tomu nemůžu udělat, tohle fakt ne. Dazer sleduje nějaký random ruský youtubery. Vita mě hodně zklamal, má špatný videa, nechápu, proč ho odebíráte. Sorry, můj názor. Tweet, to pís. Ne! Instagram. Jo, aha, ale to není. Není Dazeru Instagram, to je Špunt Dazeru. Ale já myslím, že na počítači ani nemůžu předávat příspěvky, myslím, že to ani nejde. No a Špuntu by teda moc lidí nepíše. Co to sakra je? Nemá to zvuk. Já nevím proč. Tak já zkusím přes Špunta napsat Matemovi třeba. Čus bejku, jak je tady Špunt. To bychom napsali i sami sobě. Cs, jak je spolu bydlo. Dej mi granule. Co? Přepnout účty? Ne, to nejde. Neznám jeho údaje. Čekej, je vůbec na počítači? Ne, dobrý. Je to safe, ježiš, to je skvělý. Mě zajímalo, co teďka zrovna dělá Dazer. Tak já tam zkusím schválně zajít, kámo, to bude prd. Čau. Nemá sebemenší tušení. Vůbec nemá tušení. Reagoval už na to někdo? Ještě ne. Tohle jsem mu dal pár let zpátky taky. Je to strašně baví. Už někdo na to odpovídal na ten Twitter. Teď nechápu, kámo, real nechápu. Jsem totálně zmatená. Mám rád kebaby. Ty ve něco napsat, aby to naštvalo strašně moc lidí. Už vím. Ordinace je nejhorší seriál všech dob. Kebaby mě strašně nasral. Když se podíváme na YouTube, nebudu mu koukat na statistiky asi. Ale Dazer má zajímavý doporučení videí. Jo, že bych něco napsal do komunity. To s lidi tady Vita Dazer si to. Toho asi snad nevšimne. To je dvojtečka. Veřejnic. Já se nebudu tady stejně, abych to video vydal, tak se ho musím na to zeptat. To je, proč tohle dává do komunity. Zajímá mě, co má třeba v Minecraftu. Nemá update lane Minecraft. To je dvojtečka. Proč má sakra tohle na té ploše? Má random slona na ploše. Proč je tam Mr. Proper? Co on má na ploše? Tak takhle vypadá moje galerie v mobilu. Hardcore Dazer svět. To by bylo fakt už zlý. Co když to hraje fakt už dlouho? Hele, tady třeba Queplay. OK, na tým výboru se asi nedá hrát Minecraft. Co se sakra děje? Kámo, co se děje? Já přísahám, že nic nedělám, co to je? Co je tohle za gangsterský server? Tady se Minecraft nedá hrát. Co je tohle za video? OK, já myslím, že to bohatě stačí. Odpojuju se. Já teď musím hlavně čekat, až Dazer odejde na chvilku z pokoje. Čapnu GoPročka, pak mu začnu psát, co se to vlastně děje, co dělá, co vlastně píše na těch sociálních sítích. Proč mě hejtí na Twitteru? Víš, tohle bude ještě skvělá akce.
No tak jo, naše akce dopadla o dost líp, než jsem čekal. Čekal jsem, že se něco vkapne. Ve finále moc toho nebylo, když nepočítám ty pokažený záběry. Pokud se ptáte, jak jsem dostal zpátky svoje kamery. Bylo to strašně easy. Dyr odešel někam asi na 2 minuty. Podle toho, co říkal na kamerách, tak mu došlo nějaký jídlo, takže tam nebyl absolutně žádný problém. Přišel, čapnul kamery, odešel a všechno v pohodě. Co se týče toho, že jsem se ho snažil vyprovokovat, tak jsem mu psal na Messenger. Poslal jsem mu tweet, který jsem psal já, ohledně toho, že by tam mě hodně zklamal, bla. Tak jsem mu na to napsal, WTF, jako co jsem udělal, vůbec nechápu. On začal obhajovat, že nic neudělal, že nic nepsal, že vlastně to nebyl on. Tím pádem jsem to šel z logického hlediska, že jiný by to na ten Twitter psal, dítě jeho, ne? A on se pak vymluvil, že se někdo dostal na jeho jiný sociální sítě a že i na Facebooku měl hovna. Tak jsem mu na to prostě ofenzivně napsal, ať to smaže, když to teda nebyl on. Od té doby se mnou nepromluvil, to je totální ironie. Nějak jsme se ignorovali v kuchyni a tak. A jelikož celá ta akce už je hotová, tak se ho vůbec jdu zeptat, jestli tohleto video vůbec můžeme vydat. Čus, můžeš do pokoje? Jo, hned přijdu. Ok, dobrý, čekám. Hell yeah. No? No, co chceš? Mě potřebuje něco strašně ukázat. Něco natáčíš? Jo. Mě potřebuje něco strašně ukázat. A co? Pokoupili celou místnost, teď mě napadá, že jedno GoPročko půjde tamhle nahoře. A dej mezi těma figurkama, tam by neměl být vůbec vidět. Kdy jsem do prdele dával kamery do mýho pokoje? Včera. Svině. A je tam dlouho byli. Já nevím, asi 3/4 hodiny, co? Ty jsi pak out of nowhere prostě odběhnul pryč. Já jsem si tam hodil ještě ty výjork to věk jako. To zjistí, jak ti ten YouTube ty vole hekli, jako mně se něco stalo. Ne, hlavně bych nepsal česky, že jo? I máma jako psala, že jako celá vesnice jí píše, že jestli nejsem gay a tak, jako kde je pravda. Ale přitom na tom Facebooku to bylo nejvíc easy status, to psal fakt třeba úplně vymyslel z hlavy. Out of moje mistrová zestření mi to lajkla. A lajkla mi to dokonce i moje třídní učitelka z 8. a 9. třídy. Proč máš třídní učitelku z 8. a 9. třídy na Facebooku? To vím. No Dyre, prosím tě, všechno jsem to byl já a já se tě potřebuji zeptat na kameru, abys to řekl, mě nikdo nemoralizoval. Můžu to video vydat? Můžeš, ale čokoládu. Ty vole, nemám! Důmě ještě tohle, teď musím kázat. Jsi mě natáčel jako přes půl hodiny. Já jsem docela zajímavý věc, nekolo, to jo. Právě jsem nic nevěděl. A třeba ty GoPročka byly fakt docela jako i vidět. Já nechodím a nechoukám tak... Já vím, s tím jsem právě počítal, že jo. Tak jo, chvíle další videa už nechci dělat. Já taky. Jsi neudělal doslova. Jo, mějte se krásně. Pozdra. A... Čau, pozdrav šmute. Ahoj. To mě co, tě? Na věky zůstaneme stejný, na věky prodejný, nenapodobitelně dejný. Na první pohled je zřejmý, čeho máte nejmíň peněz a slávy, dej mi. Nudíte se televize, je cesta ven, šumíte lidem do soukromí, jak si žijou svůj sen, do čeho zoufalí jdou, do čeho pro vás přijdou, z toho prachy vytáhnou, z vás jsme reality show.